Já ještě padám, já jsem to dlouho pryč. Teď dopadnu. Jo, jsi tam s někým vevnitř, jo? A má zbraně. Je nahitovaný, má jim štíru. Který? Kdo tady má až 2 kily? Nice, pěkně Jirune. Krása. To v tom, jak jsme byli. Já ho vidím, vidím ho. Jdi tam, jdi tam. Já ho jdu zezadu, ne kámo, zezadu do mě jde. Zezadu, ty mě. Ne, ne, stahuj to, stahuj to, dělej, stahuj, můžeš tam. Ty vole. Já jsem nahoře v tom vráku a healuju se, já mám fakt málo. Mám jednoho, ale druhý mě rašnul. Jdou ti nahoru asi. Krténě debilní vaňar, co to bude? Tam byl ti letěný. Ty jsi je dal? Jo. Ne, ne. Ty jsi měl bročku, viď? Ne. A mi štýdou. Jo? Jen jim dávej.